Dámy a pánové, kluci a holky, po dlouhém týdnu vás vítám u další reakce na můj Reddit. V minulý reakci na Reddit jsem si nasral do bot přesně tak, jak jsem očekával a dali jste tam 10 000 lajků do pár hodin. No, každopádně, já jsem říkal, že když tam dáte 10 000 lajků, že si nechám udělat takovýhle účes. Momentálně teď už jsem tak ostříhaný a mám to tady pod tou čepicí. Ale ještě předtím se podíváme, jak se tento střih nebo tento haircut, hairstyle vytvářel. Ty vole, hele, jdeme do velkého finále, jo, to je ten základ. OK, dámy a pánové, vy už jste to nejspíš viděli, já jsem se stříhal asi 3 dny dozadu, takže je dost možný, že už to teď budu mít trošku víc zarostlý, protože mi rostou vlasy poměrně rychle, jo, chodím se stříhat skoro každý druhý týden, ale... Jo? Je to tam? Je to tam? A po zbytek videa vám to takhle jako mi nechám bez čepice. Doufám, že vás to, vole, nějak neto, jak se tomu říká, vole, nepoznamenalo, mě docela jo. Jako takhle, abych upřímně řekl pravdu. Ty vole, já když koukám do monitoru, tak vy to... Kdybych to měl na tady té straně, tak to víc vidíte. Ale Drake to má na téhle straně, nebo měl teda, takže teď to mám i já na téhle straně. Za 10 000 lajků to stálo, protože mně se to docela líbí, jo. Sice to vypadá, jako bych měl jizvu, ale je to stylový. Zkuste u tady toho videa dát 30 000 lajků. Ne, víte co, už nic za lajky dělat nebudu, kašlu na to, dejte tady. Když tady dáte opět 10 000 lajků, tak za to budu jenom velice rád. Každopádně ještě jednou vás vítám u této Reddit reakce, budu velice rád, když mi ještě předtím dáte follow tady na můj Instagram, odběr zvoneček, v popise videa máte odkaz na merch a budu taky velice rád, když půjdete do popisu videa a dáte mi subscribe tady na mém Redditu. No, my se na to jdeme vrhnout. Jako první nejlepší věc za poslední týden tady máme tento fanart, který vypadá dost dobře. Mně se teda osobně líbí, protože to má svůj osobitý styl. Právě teď koncem zjistil, že si nepamatuju heslo na svůj Reddit, takže bohužel vám tady nebudu dávat upvoty, ale když se mi to bude líbit, tak vám to samozřejmě sdělím a udělám, jako že jsem vám dal upvote. Mám BTV nový počítač, jo, jen tak jako for flex. Ale fanart se mi velmi líbí, pecka. Můj druhý mím, sice nic moc, ale snad se bude aspoň trochu líbit. Je to jedno z nejlepších za poslední týden, takže já doufám, že to bude dobrý. Fanoušek, Porty, dal jsem like, dal jsem odběr a zvoneček, koupil jsem si merch. Jo, to sedí. Když dáváte lajky, super věc, když dáváte follow na Instagram, ještě víc super věc, odběr, stejně super věc, ale když objednáte něco z merče, to je teprve ta špica. Kdo je král goril? Trošku jakože... Jsem silnej. Jsem silnej, abych tě nezbyl. Takhle. Ty vole, jsi takovej hrdina. A každý je, kdo pro tebe něco má. Tak vole, že mu rozbiješ hubu, dáš mu ránu na bradu. Kámo, tě vyzývám normálně na oficiální zápas, vole. Kámo, ne. Kde ti tu hubu, nebo ty mě tu hubu můžeš klidně, kámo, Kámo, ne. Počkej, on z toho někde udělal fight? Kámo, ještě fight tam bude. No, jasně, jsem datla roztřískal, že jo. Jak jinak? Jsem silný. Kámo, nice, tohle bylo dobrý. Vím, sice to není nic moc, ale co, i tak sem to dám. Hele, je to OK, dal bych upvote. Parádička, v pohodička. Děláš si ze mě prdel, kámo. Čau, dělal jsem to asi 20 hodin, ale myslím, že docela povedené, je mi teprve 16. Kámo. Měsíců, ne, ty vole. Cením, že jsi to napsal dobře, to moje jméno. Zase jenom fanart, zase fanarty, jebe vám na hlavu. Ale tenhle je dobrý. Jak jako naše opička, jak vaše, já nejsem váš, vole, já nejsem majetek, nejsem žena. Haha, vtipy. Je mi 13, doufám, že se líbí, pozdrav, prosím, mého spolužáka Jakuba Bejera, Jakub Bejer, čau, díky. Bez tak to není spolužák, ale seš to ty, tady skemuješ, ale je to dobrý, kámo, mega se mi to líbí. Za chvíli to tam, kámo, bylo by to tam, kdyby ten YouTube nebyl teďko nějakým způsobem zabagovaný. Nevím, co se stalo, ale třeba před rokem mi ty čísla stoupaly milionkrát líp, ale ne tím, že by se měl nějaký větší čísla, já mám views skoro stejný, ale prostě ty odběry jsou nějaký vadný. Snad se líbí, je to kresba, která je kreslená mojím stylem, tak pochopím to, že se to někomu nebude líbit. A mně se to páčí, však je to... Kamo, co je na tom špatného, však je to dobrý tohleto. Vy prostě hodně z vás umí kreslit, vy jste sice mladý, vole, ale kreslit umíte a takovýhle věci. Je to dobrý, kámo, mega se mi to líbí. Furt fanarty, hej kámo, mně se to líbí jak smí, ale tady to má být v omímech. Nice, upvote bych dal. Pixel art, zase. Počkej, co? What? Kámo, tohle mi nepřijde moc legit. Jako je to hezký.
ale až moc přesný. To mi nepřijde moc legit. Oh, hele, nějaký grafit. Ahoj Porty, doufám, že se ti grafity budou líbit. Rád se dívám na tvé videa, jsem tvůj fanoušek Kuba. Nice, velmi nice, hele, docela, kámo, je to dobrý, to se mi líbí. Parádička. Já jsem rád za všechny vaše fanarty, ale teď jdu hledat mýmy. Český Drake nám slíbil vyholení. Kámo, ale jenom takovýhle debilní proužek. A vy jste za to dali 10 000 lajků strašně rychle. Čeky to úplně sračka, ale máte to mít? 800k, to chci. 10 000 followerů. Ukradený mím. Bože, kámo, ta držka. A ta hlava. Kámo, já tam vypadám, kdyby byl postižený. Jako já neříkám, že tak nevypadám normálně, ale tady vypadám tak dvakrát tolik. Ale jo, je to dobrý, kámo, dobrý, to se povedlo. I want you to save Portis Reddit, stop the normies. Nice, dobré, dobré, dal bych upvote i hned. Začni zas streamovat na Twitch, prosím, byla nejvíc prdel, jako je pravda, že když jsem byl na Twitchi, tak tam jako trošku komunita tam byla taková, jakože bavilo ma to. Je to moc velká zodpovědnost streamovat aktivně. Porty před půl rokem na stream GTAčko je sračka v roky, nebudu to, jsem neřekl, to jsem nikdy neřekl, tohle to jsem nikdy neřekl, kámo. Řekl jsem něco podobného, ale tohle to jsem nikdy 100% neřekl, úplně takhle to nebudu točit. Jo, vlastně jenom jsem to řekl. Don't do it, my dude, you have so much to live for. Porty ti zabanoval účet na jeho Redditu. Lul. Dal bych upvote, ale nemám account ještě. Nebo mám, ale nemůžu se k němu přihlásit. Další fanart. Pohodička, parádička. To je por... Ne, není. To je Porty. Ale jako jo. I prefer real rhythmus. I say it real rhythmus. Perfection. Proč rhythmus? Proč je zrovna rhythmus ikona rapu, že tam jakoby je? Dobře, pohoda. V klidu. Clap your hands. Víte, co je v prdeli, tohle ty videa má na YouTube fakt úspěch. Ale schválně se na to jdeme podívat, jaký to má úspěch. Ne, nebudu se na to koukat, nebudu si kazit náladu. Error. Pomyslný upvote ode mě dostáváš. Jinak omluvte mě, pokud jsem dneska nějaký znuděnej nebo něco, ale nemám zrovna dvakrát dobrý den. Ale, 10 000 lajků vlastně jako... Hej kámo, myslíš, že já do prdele vidím svoje statistiky jako první, dřív než vy, a vy mi tady budete posílat screeny toho, že mám 10 000 lajků, tak ne asi. Jo, minulý video jsme dostali do trendu, to cením, to je velmi nice. Tohle bylo hned to první, co mě napadlo za mým udělat. Když jsem to viděl, nemusel si to ani říkat. Ten Porty o Reddit je na nic. Chlapci, co jste to řekli? Jsem teď silný kluk, abych vás nezbušil. To by nás zajímalo, jak takhle. Hele, hned na začátku toho mýmu jsem čekal, že to dopadne takhle, ale stálo to za to. Nice, dobrý mým, dobré meme. Ale je to nice, je to cute, páčí se mi to. Děkuji. Jak se zbavit konkurence, Porty? Jakože roumíne konkurence v čem jako moje, jakože máme podobný diváky, vole, bohužel, vole, to tak vypadá někdy. Ale cením, to je dobré, ještě jak to gifuje. What? Kámo, čum na tu moji držku, kámo. Udělejte někdo ve Photoshopu můj reálný ksicht, jak ho mám takhle úplně udělaný. Ale takhle, je to hezký, jako sice tam mám hlavu jak... Kdybych byl nějaký tyhle čelistman, ale je to dobré, páčí se mi to. I dneska jsem měl takový trošku pocit, ne tady z toho Redditu, ale tak trošku. Realita. Porty Kong, Citron Ogi. Počkej, co? Proč? To nedává smysl. Berte to jako dopis a ne přání. A je to hezký. Sice bych za to nikoho nestřelil, protože mi ty lidi jsou upřímně asi uprdele, stejně tak jako chlupy, ale upvote. Pokazil se mi počítač, naozaj ano. Ty jsi znovu pozeral na videa od Roumín. Od Roumínho. Od Roumínho. Dobré, v pohodě. A máme tu další video. Normie, hej, ještě jednou. Normies. Je označení pro lidi, kteří tvořej normí mýmy. A ten mým je normí. Tohle to je normí mým. Jo? Dobře. To je hovno. Dobré, páčí se mi, pěkné. Dal bych upvote, kdybych měl přihlášený účet. Kam, medlit. My chceme další díl Evilna. Senu ti na nějaké GTAčko. Hezky natočíš Evilman a bude to kvalitní content. Dobrá, ale už mě nerysuj! Kámo! To jsou přesně kámo děcka, když vydám jakýkoliv jiný video než Evilman, ty vole, tak všichni, kámo, to bylo dobré. Nechceme další díl Evilna! A já, nasrad do huby, dejte mi milion lajků a natočím to. Ne, hele, dobrý, cením. She say, do you love me? I tell her on...
tak se tady všichni mějte, mým utrpení smějte, pak se jen nic neptejte. Ona hraje, jeho srdce bylo gamepad, ten výraz, kámo, to je top, mega top. Kdo by nechápal, tak máte sledovat moje tracky a nejenom Evil Nun. Porty je v knížce přírodopisu pro šestý ročník vat. Ježišmarja. Doufám, že to je vaše učebnice, jestli to nenakreslili někomu, ty vole, to. Teď, kamo, to vím, to je dělaný tím tou gumovou propiskou, nebo gumovou, gumovací. Portyho přijal děda s křovinořezem. Proč? Proč? Jak tady mám úplně, kámo, člověk tady mám úplně symetrickou hlavu. Pojištění na pokuty, pojištění na parkour, pojištění na bany. Lul. Kámo, co to je za držku? To je, když máš nafukovací panu, ale cením. Radši editor nebo normální Reddit? Porty normální Reddit. Asi, hele, radši asi takhle. For you, Ogi, for a real, asi bych radši vzal tebe. Radši bych nechal uhořet tady tu sérii, i když je ta série super, ale kdyby jsem tě tam nechal uhořet, tak si musím všechny zbylý videa editovat sám. A to bych radši vymyslel něco jiného na tu neděli. Porty jet na Normies, Normies. Correct. Porty. Už nechci Evil Nun. Další informace. Děti se bouří, že není Evil Nun. Real, real shit, bráško. Duklok, středa, zamímovat treba, Porty, pátek, memovací svátok. Kámo, memovací svátok, já to vydávám v neděli. Občas to točím v pátek, dneska točím jakoby že v sobotu, protože jsem línej. A nikoli Normies. Normies jsou lidi, kteří vytváří normní mýmy. Nádhera, kámo, nádhera, no mám v hlavě opici, někdy si tak přijdu. Jsou čepici, vypadám docela dobře. Počkejte, starý materiál, tak... Tohleto, ty vole. Look at this dude. Look at this dude. Wait till you see them. No, no, no. To je háro, ty vole. Všichni to nedělají trochu podobný, kámo. Tenhle mě střihal, kámo. Velmi dobré účastné. How to all this party, age 20, all does trash life, jděte do prdele, kámo. Vytvářejí lidi, kterým se říká normies, takže... Ano. A to mi nevychází. Sice to jsem nepatří, ale zajímalo by mě, kdo si tuhle dobu ještě pamatuje. Kámo, to byl můj úplně první merch, který jsem kdy měl, tady ty náramky. Tak to je hodně retro, to cením, jestli to ještě někdo máte. Každopádně, ty vole, tady tu dobu si pamatuju, je to jedna prostě z nejlepších YouTubeových chvílí, kterou jsem kdy měl, a pak se to nějak posralo, teď je to takový, No každopádně, kluci a holky, já vám moc děkuju za to, že jste se dodívali na tohleto video. Pokud se vám líbilo, tak budu velice rád za váš palec nahoru. Pro moje potěšení budu velice rád, když tady dáte 10 000 lajků, vím, že to možná nedáte, ale tak jako, kdyby jsem řekl, že se znám ostříhám jako idiot, tak byste to nejspíš dali. No každopádně, už tady umírám, protože jsem nějaký unavený, nevím co mi, asi bych se měl vyspat. Každopádně budu velice rád, když mi tady zanecháte like, dáte follow na Instagram, zvoneček, odběr, znáte to, v popise videa máte odkaz na merch. Budu se na vás těšit u dalšího videa, můžete se podívat na předchozí videa a zatím čus.